Stránky na dobrou noc. Lucius Aneus Seneca. Jedno z těch jmen jimž sluší Toga a sádrový odlitek bysty s očima stejně prázdnýma jako věčnýma. Její živoucí předobraz se narodil čtyři roky před zlomem letopočtu a zemřel vlastní rukou 65. roku letopočtu našeho. V dějinách antického Říma je tento filozof neodlučitelně spojen s osudy krvavého císaře Nerona, jemuž byl vychovatelem i rádcem. Úděl stejně těžký jako neblahý. Uprostřed všech nejistot hledal jistotu a útěchu pro sebe i pro druhé. Nebudeme samozřejmě vždy se souhlasem sledovat jeho řešení. Bylo v něm přece jen příliš pasivity a osudového determinismu, vzývání předurčenosti a podobně. Ale přece jen, tento velký stojk formuloval některé principy přirozeného práva, z něhož odvodil v lůně otrokářství zásadu rovnosti všech lidí. Chtěl žít v souladu se sebou samým i s přírodními zákony a vedl k tomu i druhé. Tento apel spolu s potřebou jakési životní ekonomie není rozhodně zanedbatelný ani dnes. S porozuměním by jej podepsal i kdekterý lékař moderních, takzvaně civilizačních chorob, psychoterapeut i pedagog. A tak se pokusme i my vyloupnout živé jaderko ze Senekova dialogu o duševním klidu, starého již málem dvě tisíciletí. Všichni postižení jsou na tom stejně. Ti, kteří trpí náladovostí, omrzelostí i neustálým měněním záměrů, i ti, kteří hníjí v nečinnosti a nudě. Přidej k nim ty, kteří se převracejí a hledají nejrůznější polohy, jako člověk trpící nespavostí, tak dlouho, až je únava uklidní. Stokrát mění svůj způsob života a nakonec zůstanou u takového, v němž je zastihne neodpor k dalším změnám, ale stáří líné k jakékoliv novotě. Připočítej jsem i takové, kteří jsou vytrvalí ne ze stálosti povahy, ale zlenosti a žijí ne jak by chtěli, ale jak jednou začali. Tato choroba má ještě bezpočtu dalších variací, ale výsledek je jen jediný – nespokojenost se sebou samým. Ta vzniká z duševní nevyrovnanosti a z nedost rozhodných nebo málo úspěšných přání, když se lidé neodvažují sáhnout po tom, po čem touží, nebo se to marně pokoušejí uskutečnit a žijí jen nadějí, jsou věčně nestálí a neklidní a to je nevyhnutelný osud nerozumných povah. Do jejich mysli se vplíží bezvýchodná rozháranost, protože nejsou schopni ani ovládnout své touhy, ani se jim poddat. To všechno se ještě zhorší, když se lidé z rozmezelosti nad tíživými nezdary stáhnou do ústraní, k samotářským studiím, která nemůže snést duch milující veřejný život, toužící počinnosti a od přírody neklidný. A tak, když byl jednou připraven o rozptýlení, jaké poskytuje samotné zaměstnání, duch nemůže snést domov a samotu uprostřed čtyř stěn a s nechutí se dívá na to, je byl ponechán sám sobě. Tam má svůj původ ona omrzelost a nespokojenost se sebou samým. Neklid ducha, který nemá nikde stání a neví si rady se svým volným časem, zdrojem smutku a obtíží. Tam má svůj původ onen sklon k proklínání vlastní nečinnosti a k nářkům na nedostatek činnosti. Vsteklá závist na cizí úspěchy neboť nešťastná nečinnost je živitelkou nepřejícnosti a takoví lidé si přejí zničení všech, protože se sami nemohli uplatnit. Z této nechuti k cizím úspěchům a z nevíry v úspěchy vlastní pramení zlost na osud, nářky na běh světa, ustupování do kouta a utkvělé myšlenky na vlastní trest, vyvolané studem a hnusem nad sebou samým. Od přírody je totiž lidský duch čilý a chtivý pohybu. Je mu vítaný každý podnět, který ho vyburcuje, aby vyšel ze sebe. Tím vítanější, čím prázdnější je hlava, kterou uspokojuje přecházení od jedné činnosti k druhé. Z tohoto důvodu také lidé podnikají na zdařbůch cesty po světě. Konají plavby podél nepřístupných břehů bez pevného cíle. A nestálost... Vždy nespokojená tím, co právě má, zkouší své štěstí hned na moři, hned na pevné zemi. Tak je podnikána jedna cesta za druhou a podívaná se střídá s podívanou. Jak to říká Lukrecius. Takovým způsobem každý sám před sebou stále prchá, co je to však platné, jestliže stejně neuprchne. Ptáš se, co považují za lék proti této omrzelosti. Nejlepší by bylo, jak říká Atenodoros, zabývat se veřejnou činností, účastnit se politického života a věnovat se občanským povinnostem. Neboť tak jako někteří tráví den na slunci cvičením a péčí o tělo, tak jako je pro atlety daleko nejúžitečnější od rána do večera posilovat paže a zvětšovat sílu, kterou si určili jako svůj jediný cíl tak je pro vás, kteří připravujete svého ducha k zápasům ve veřejném životě, daleko nejkrásnější být činí. Neboť jestliže se někdo rozhodl stát se užitečným svým spoluobčanům a vůbec celému lidstvu, tu nejlepší prostředek, jak se v tom cvičit a zdokonalovat, je vrhnout se do prostřed povinností a starat se podle svých sil o potřeby společné i potřeby soukromé. Avšak ušlechtilý duch má možnost bohatě se uplatnit i v soukromém životě. Člověk vykoná největší činy v ústraní. Měl by však ve svém ústraní žít tak, aby mohl svým nadáním, svým hlasem, svou radou být prospěšný jednotlivcům i celku, ať se skryje jako soukromník kamkoliv. Jestliže tedy věnuješ studiu čas, který odejmeš veřejné činnosti, nebude to zběhnutí ani s pronevěřeným povinnostem. ponoříš se do studií, vyhneš se jakékoliv omrzelosti životem. Nebudeš si přát, aby už byla noc, protože se ti hnusí světodení. Ani si nebudeš na obtíž, ani jiným nebudeš překážet. Mnohé zlákáš k přátelství a ti nejlepší se za tebou pohrnou. Ctnost se totiž nikdy neutají, i kdyby jí bylo málo vidět, ale vyzařuje určité poznávací znamení, kdo jí bude hoden, najde ji podle jejich stop. Neboť jestliže se vzdáme jakéhokoliv styku s druhými, jestliže se zřekneme lidstva a žijeme jen ponořeni do sebe, přijde potom to osamění postrádajícím jakoukoliv snahu, nedostatek příležitostí k činnosti, Začneme jedny budovy stavět, jiné bourat, zatlačovat moře, zavádět vodu bez ohledu na obtížný terén a špatně hospodařit s časem, který nám příroda dala k dispozici. Jedni z nás jej užívají šetrně, druzí rozhazovačně. Někteří z nás s ním nakládají tak, že z něho mohou skládat účty. Jiní tak, že jim z něho nic nezbude a to je nejhanebnější, co může být. V první řadě budeme muset zkoumat sami sebe, potom úkoly, které vezmeme na sebe, a pak lidi, kvůli nímž nebo s nimiž je budeme plnit. Především je nevyhnutelné odhadnout sebe samého, protože většinou přeceňujeme své schopnosti. Dále je třeba odhadnout i to, do čeho se pouštíme, a porovnat své síly s věcmi, o něž se chceme pokusit. Vždy totiž musí být síla pracujícího větší než váha břemene. Břemeno, které je větší než síla nesoucího, nutně ho přitiskne k zemi. Přilož ruku k takové práci, kterou bys mohl dokončit, nebo u níž bys aspoň mohl doufat v dokončení. A nech být takovou, která ti roste pod rukama a nekončí tam, kde bys chtěl.